Kdo zlobí, toho si vezme čert, to je pravda, ale ty jsi hodnej kluk a nemáš se čeho bát. Tobě Mikuláš přinese určitě spoustu dárků, uvidíš. A už je tady. Mikuláš, to budeš mít radost, uvidíš. Dobrý večer, Mikuláši, andílku i čerte. Pojďte dál a buďte na toho mýho Oliverka hodný, on je taková citlivá duše. Tak kde pak jsou ty hodné děti? A komu pak jsme přinesli ty dárečky? Mami, mami, já se strašně bojím! Kruci na fagot, kolikrát jsem ti říkal, že tady mami, nemáš jezdit s tím právem, mami! Kde seš? Kadle, neblázni, to se slepí, no. Tak už nedával pozor, tě celý je rozrušený. Nedával pozor, rozrušený, já ho rozruším. Zaracháš do Vánoc, toho sklidní. Mami, mami, ať si mě vezme čert. No, co je? Tinek!